Ahoj, šestiáci, projdeme si zadání angličtiny, nové lekce, šesté lekce pět. A je to od 12. do 19. května. Tak, je to úvod páté lekce, kdy tématem je the world, svět. Naučíme se orientovat v mapě a používat všechny možné slovíčka, co nám jen ty barevné značky v mapě poskytují. Máte dva úkoly. Za prvé si opíšete slovíčka do slovníčku velmi pečlivě, bez transkripce. Jo? To se naučíte ode mě z tohoto videa, tu výslovnost, nepište to. Najdete to zde, pracovní sešit 84, je to lekce 5a. Máte tam dvě části, my country, moje země a places. Pojďme na to. Tak, 5a, já vám to zvětším, ať se vám to lepší na to kouká. Už to vidíme a jdeme na to. Country znamená buď venkov, anebo vlast, moje země. Capital je hlavní město. Naše hlavní město se píše Prague. Prague. Potom máme slovíčko coast jako pobřeží, deep jako hluboký. Protiklad toho je slovíčko high, higgh jako vysoký. Potom máme slovíčko monster, to je krásný zeměpisný slovíčko, kdo ty knihy píše, jako příšera, nevím, jestli nějaká krajová příšera. Napad mě teda brněnský drak, což je vlastně krokodýl. Potom máme slovíčko wide, jako široký, protikladem je slovíčko narrow, na, rr, o, dvojité v, narrow, jako úzký. Slovíčko wood je les, sázený les. Oproti tomu je slovíčko forest, což máte tady později, jako prales. Přirozeně rostlý les se směsící stromů. Pak máme slovíčko beach, jako pláž, bridge, most. Knál, vidíte, knál, přízvuky na druhé, jako uměle vytvořený plavební kanál, jako plavební komunikace. Cliff je útes, field je pole. Forest je teda přirozeně rostlý les nebo velký les. Harbour je přístav, také může být použito slovíčko port. Připište si do slovníčku. Dále slovíčko hill, jako kopec, který je celý jako kdyby olesněný, jsou na něm louky, není to žádný štít, žádná skála typu Matterhorn, jo, nebo Lomnický štít. Island, všimněte, že píšeme Island a to se tam vůbec nečte, čteme Island jako ostrov, lake jako jezero, ale máme i slovíčko pond jako rybník, jo? To znáte, ještě jsme spolu byli ve škole, jak tam byla jakási pohádka o těch zvířatech, jak tam ducky lucky pluli na rybníce. Motorway je dálnice, může být použito i highway, což vám dále vyslovím, napíšu highway, to také znamená dálnice. Mountain je hora, kde už nahoře vůbec nic neroste, je tam zpravidla sníh. Power station jako elektrárna, někde to power může být použito ve spojením power plant. Vy znáte plant jako tu rostlinu, co se pěstuje a oni tam pěstují tu energii. Power plant nebo power station, obojí se používá. Slovíčko river je řeka. Oproti tomu, když je menší, jen takový potůček, je to creek, c-r-e-k. Napište si to do těch slovníčků. Slovíčko sea je moře. Skyscraper je mrakodrap, slovíčko sky je nebe a slovíčko scrape, scrape, znamená drápat se, škrábat. Slovíčko tunnel, tunnel, je tunel, pozor dvojité enko, valley, jako údolí. A když už nám tady dali sea, moře, nemůžu si odpustit ten oceán, který se vyslovuje ocean. Tolik slovíčka.